Pevnost a odolnost. To jsou vlastnosti těchto nových mostů v Kunratickém lese. Díky kompletní renovaci nyní tyto konstrukce vydrží i zátěž těžké lesní techniky na dalších 100 let. Původně mělo jít pouze o nějaké dílčí opravy těch mostů. Nakonec se zjistilo, že jsou zásadně podemleté ty mosty, takže bylo potřeba ty mosty postavit zcela nové, a to včetně kamenických úprav. Ty mosty původně měly takové dřevěné, úplně obyčejné zábradlí. Zase jsme chtěli použít něco zvláštního, tak jsme použili ručně kované kovové zábradlí, které vlastně na všech těch třech mostech speciálně dělané na míru. Renovace mostů je součástí dlouhodobé revitalizace Kunratického potoka. Práce vyšly doposud pražský magistrát na necelých 5 milionů korun. Tím ale inovace v Kunratickém lese nekončí. Magistrát zde také postupně renovuje lesní cesty. Ty cesty, které byly asfaltové, tak i třeba kvůli veřejnosti zase je používat nebo opravovat jako asfaltové. Ty cesty, které jsou mlatové, tak opravujeme jako mlatové. Takže neměníme ten povrch, jenom měníme kvalitu toho povrchu. Kunratický les se nachází na území 4 pražských katastrů a je ostrovem zeleně uprostřed husté městské zástavby a panelových sídlišť. Lidé tady mají kromě turistických a cyklistických tras k dispozici také piknikové místo s veřejným ohništěm, naučnou stezku s lesnickou tématikou či dětské hřiště. Natálie Forsterová, Televize Praha.